takový nejistý způsob. Nebyl, jo? Já vás zdravím. A mám pokračovat dál. Taky potřebujeme. Ne, to tam nedává smysl. Já ne, jak to tam mám... Cože? Ne, ne! Ne. Helalalalalala. To je divný, viď? A tak dál, to už tam je desítkrát, to už... Počkat, a co dál? Co tam mám dál? Tak jak to říká už po čtvrtý, jak je to špatně. Takže teď se na to vykašlu, máme hezký počasí, hrozně mi to rozčiluje, chci to mít za sebou a tak už se to chci konečně dotrčit. Tak už mě to rozčiluje a jdem na to. Ještě něco tam mám říct? Jak mám nazvat to barevný ve školce, jak to mám nazvat? A co ještě bych tam měl říct, člověče, já nevím už, co bych tam měl říct. Děkujeme za každý váš dar.